hrdinové, jejich činy by neměly být nikdy zapomenuty. Bankovní úředníci, farmáři, děvčata z továren, požární hlídky, ti všichni byli na frontové linii jako kterýkoliv jiný voják. Objevte příběhy legendárních mužů a žen. Všichni věděli, že bojují o budoucnost. V jedinečném dokumentu na poli konfliktu lidstva nikdy nevděčilo takové množství za tak mnohé, tak malé skupině. Bojovníci druhé světové války. V pátek ve 20 hodin na CS History.